Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje. V rámci akce, která teď zrovna bude i končit, asi 30. listopadu letošního roku 2023, ale ono to naštěstí ty akce dělá poměrně, nevím, jestli úplně často, ale objeví se, že máte možnost zahrát se zdarma, jinak je to placený, Star Citizen, tak já to využívám. Vlastně v poslední den, kdy to jde. Dřív jsem se k tomu nedostal, takže to ani vlastně není živý stream a máte z toho záznam. Aspoň na pár minutek, třeba 20, si to vyzkoušet a zahrát. Já vím, že jste psali hodně, že byste to chtěli i přeložit, no, když jsme dělali překlady. Ale ta hra je alfa verze, předběžný přístup, už mnoho let. No. Ten nedávno psal článek, kolik vydělali, jako vybrali na tom milionů už, jo. Ale furt je to alfa. Teď, když jsem to pouštěl, tak tam napsali, normálně dole to bylo napsané, že to je early access, alfa, early access, jo, furt. Tady bude beta. Beta bude, až mi bude 60, před důchodem. A plná verze vyjde. To už, nevím, jestli se to dožil. Možná jo, uvidíme. Jdeme vyzkoušet teda tu alfa verzi. Jo. Tak tady si mám vytvořit. Já to mám úplně nově. Jinak já tam přečte rámeček. Tak. Vůbec jsem to nehrál a neznám. Takže teď, jestli budete dislike, klidně dejte. Jo. Bo teď ještě třeba nevidíte, jak to neumím. A za chvíli to poznáte. Že já nevím vůbec nic. No. Když tak můžete pak jako komentář pod video napsat nějaký. Rady. Počkej, já to musím na tom. Mně to ani nejde tím gamepadem. Dáme chlapa. No. Jako gamepad zatím odložím. Třeba potom, až se vytvoříme postavu. Teď si můžu rychle předefinovaný nějaký. A to by docela šlo. Já bych mu udělal tu bratku takovou, co mám. To jde udělat. Já myslím, že jo. No, tak akceptovat. Uložit. To už je všechno, ale jsem se tam mohl vybrat víc, no nevadí, já se nebudeme zdržovat. Chceme tutoriál? Asi jo. Já jsem si nepřipravil překladat žádný. Tak když tak tady mám telefon a ten je vybitej, tak to snad zvládneme bez toho. Já mám Google, jak se to jmenuje, takový ten přes telefon překladač. Google Lens. A třeba by mi pomohlo. Jako nějaký takovýhle podobný už jsme hráli, známe, jo, X4, série X od Egosoftu, No Man's Sky, máme tady ten Starfield, že jo, Elite Dangerous, takže těch her takových vesmírných je hodně. Tohle je onlineový, máte to otevřený vesmír, svět, stanice, všechno. Takový virtuální život ve vesmíru. Kdo to nezná. Velký ambice to má, ale nevím, kolik lidí na tom dělá a trvá jim to. Trvá to strašně dlouho, ale zase, když chtějí stvořit celý vesmír velký, to něco trvá. No. Teď to mám jako formu tutoriálu. A graficky to nevypadá špatně. Se můžeme kouknout, co je tam, je celý velký města vybudovaný a tak. Já přidám zase to trošku. Takhle mi to přijde, jak kdyby hrál fakt něco od Bethesdy, třeba ten Starfield. I grafiku to má takový ala Fallout 4. To znamená, že to není úplně špička, ale koukat se na to dá. RB interakce.
Jak to otevřu? Mám nějaký pohled. Nejprve se mám kouknout do žurnálu nějakého svého. To mi nepotvrzuje, ten GPT je na hovno. No to, tam mi to taky našlo při vývoji. Jo, dávám Ačko, ono to nereaguje. Takže to budeme myší. Tam se možná i přes ty dveře dostanu. Já se vám nejdřív kouknu do žurnálu, a to je čím? To je LB plus interakce F. Tady open, aha. Tady musím, pak se otevřou. Ty dveře, abych otevřel, tak musím tady, ne, kliknout na dveře. Co, mám blbý špatný otisky prstů, nebo co? Žurnál otevřeme jak? Teď si to přibližu, oddaluju. Já se asi daleko nedostanu. Já to zkusím na gamepadu, tam by mohly být nějaký. Tohle je menu, to je jasný. Tady máme nějaký inventář. To zase nereaguje. To skákání, skrčení. Já to zkusím na tom gamepadu namačkat. No, Ačko je skákání, tím to nepotvrdí. Tohle je skrčení. Tak dvakrát? Asi jo, asi dvakrát, nebo to. Dvakrát. Interakce. Nejdřív přiblížíš a pak potvrdíš. No, neotevřu to. Oni chtějí, abych se koukl do nějakého žurnálu. LB. Zkusíme ten mobile glass, to bude možná. Jo, to je ten žurnál, to je tamhle napsan. To znamená, mám podržet LB. A tady to aspoň vím, co na tom klávesnici, jak mám připojený gamepad, nezjistit, co mám mačkat. To je kombinace dvou těch, tak přes gamepad to zvládneme. LB a tohle? To je, teď jsme v žurnálu. To žurnál, doufám. Vypadá to tak. Bez nějaký solární systém, tak máme asi vybrat tohle. Tak, vítej ve Star Citizen. My si musíme přečíst uvítání. Bez uvítání mě nepustí přes dveře dál. Tady je něco, co by si přáli. Abych dodržoval, ne? To mě tady spíš píšou, jak jsem daleko a kde to jsem a co se stalo. Vítej ve vesmíru. Hm, dobře. Já bych vám to i třeba přeložil, ale to bych musel ten Google Lens. Já to zkusíme aspoň kousek. Já to přeložím teda také z ruky. Právě si vkročil o 930 let do budoucnosti, kde se lidstvo rozšířilo mezi hvězdy pod vládou Spojeného impéria Země. Zatímco mnoho lidí tráví své životy tím, že nikdy neopustí svůj domovský svět, jsou taci, kteří se rozhodnou cestovat na palubě pokročilých hvězdných lodí vzdorovat outlokům, nepřátelským mimozemšťanům a nebezpečným podmínkám, aby hledali své štěstí. Momentálně se nacházíš v New Barbach na Mikrotech, čtvrté planetě v soustavě Stanton, ve velké vzdálenosti od počátku lidstva v soustavě Slunce. Čtyři planety v systému jsou ve vlastnictví megakorporací, z nichž každá zakoupila planetu od UAA a nyní vládne své vlastní oblasti vesmíru. Jsou to Hudson Dynamics, Crusader Industries, R-Corp a Mikrotech.
New Barbarch je nádherné klenoté město, které slouží jako firemní sídlo společnosti Microtech, přednímu vývojáři počítačů a softwaru v impériu, který je nejlépe známým výrobou Mobile Glass. Odtud taky tvůj tutoriál tě zavede do Port Trestle, vesmírné stanice na oběžné dráze nad planetou, která může sloužit jako tvoje brána k dalšímu průzkumu systému Stanton. Dobře to přeložil docela, že jo? Až jsem se divil. Tak to já si jako zapřu. To zase nejde potvrzovat. Tak to uděláme myší, na gamepadu to neudělám. Tak teď už možná mi půjdou ty dveře otevřít. Jsme si žurnál přečetli. Píšou, sněs jídlo, vypij vodu. Aha, tak ještě já se nemůžu pryč. Ještě musíme se naučit jíst. Tak dobrý. Něco jsme pojedli a teď ještě něco vypijeme. Tak, teď už bych mohl. Zkusme to. Já to zkusím myší. Co on dělá? To ještě pije tu vodu. Použít F pro interakci. To už myslí ty dveře, ne? Nemyslí. Tady ještě mám něco. Ještě se nasadí při obu. Helmu. Asi. Tam asi není kyslík možná venku. Já nemůžu jít jen tak. Jak si to nasadím? Levý trigger. Já to udělám na tom. Na myši. Na myši to asi taky neudělám. F-ko to bylo. F-ko. A potom tohle. To vezmu do ruky a teď znovu F a open. Je to jako otevřel. Teď equipped. Nasadit si. Dobrý, já se to nasadím. Já kombinuju klávesnici s gamepadem dohromady. Pravou rukou jsem používal gamepad a levou klávesnici. To je nejlepší kombinace. Nejezdím se po kabelu? Ne, dobrý. Trošku asi. Tak. Tak to mám nasazený, tak co po mně chtějí dál, to... Jde ten chat dát pryč, mě to tam otravuje, tam furt někdo něco píše. Pojďme to otevřít. No dobrý, už se to otevřelo, konečně jsem se dostal z pokoje. Tak. Co by to zase zavřelo, jsem se otočil, chtěl jsem se rozloučit s pokojem. Dobrý. Podíváme se ven. Microtech. A nevidím tam nic lítat. Žádný lítací auta, nic. Akorát vzadu něco bliká, takový mrtvý to má. Dole taky nic nejezdí. Bych očekával nějaký život, ne? Tam něco teď vzlítlo. Něco tam je. Ale to teda dost chudý. Teda. Koukneme z druhé strany. Možná, že tady to bude víc. Taky nic. Tam nic nejezdí po té silnici. Tam je sníh, ne? To je pod sněhem všechno. Je to bílý nějaký. Asi jo. Tak podlaha je taková nějaká mramorová. Já vidím svoje nohy, to je pěkný. První pomoc. Čili
Když to chci otevřít, tak musím dvakrát. Jsem ještě ne... Na tom gamepadu. F. Takhle. RB. To mlčkám. To nejde. A tohle, to druhý. Jsem se nenaučil asi pořád. Asi to nepotřebuji, možná, že mám všechny životy. To nepotřebuji. Tady je mu nějaký osobní ten inventář. To se vidím sám sebe. Nevím, jestli se dá ta postava ještě měnit vizuál třeba v průběhu hry. A co na to jo. Jsem mu chtěl přidělat bratku, to jsem nějak. No. Mám jít do lobby, prej. Já mám jít jinam. K elevátoru. Třeba to zatím nejde, musím dělat to, co chtějí po mně. Máme jít sem. Přemýšlím na to, jak to potvrdí na tom gamepadu. Tak to zkusíme takhle. To je divný tohle. Teď jsem to otevřel. Podržím na klávesnici F a na gamepadu potom zmáčknu to RB. Tím to potvrdím. To budu jako muset používat obojí, to. To nějak na gamepadu taky nějak bude, ale... Zatím to kombinuju teda. Ale oni mi to i tady píše s máčkým F. To nemám asi možná nastavit na gamepadu, nevím. Že já jsem takový gamepadový, já to chci na gamepadu. Kam pojedeme? Kam píčou, že mám? Do kterého? Do lobby. Psali lobby, že jo? Tak, je to vybraný. Elevátor je výtah. Překladu určitě. Jo. Jeď výtahem do lobby. Tak jsme v lobby. Já doufám. Že jsem blbý. Já to nevím, on si možná tam nějaký hráč si dal. Teď nevím, jestli jsem blbý. Je to tady někde napsaný, kterým jsem patřil? Já to zkusím takhle potvrdit. Tak, lobby. Tak jo, tak je to lobby teda. Jo, jsem dobře, tamhle mi to ukazuje 25 metrů. Já se pokochám trošku tady. Šustali jsem. Jak dlouho to hraju? No, já jsem říkal 20 minut, to už bych měl končit. No. Chtěli byste na to udělat samostatný stream? No to vám asi těžko udělám, to končí ta akce, teď už to nebude za prachy, já ani nevím, kolik za to chtějí, asi hodně to. A nemám to češtinu ani, já to neumím hrát. Ale jako to zajímavé, dáme ten Starfield místo toho. No jedině, že bych je napsal, jestli by mi třeba nechtěl poskytnout přístup propařený. Třeba ještě klíč navíc, že bych někomu dal. Hele, to je hezký. Budu mi to ujel, ten nějaký metro. Počkáme se na další. Ty vole, to je super. Ale já tam nemám asi teď jet. To vypadalo dobře. Kam mi to ukazuje, že mám jít vůbec? Mám se podívat na mapu, prý. Mapa. Uhum. Jo,
Sedám na půl. Mobil gas, možná tady. A teď se dáme. Tady by mohla být nějaká mapa, ne? Jsou moje nějaký tady, dobrý, hele, srdeční tep. Vypadá to docela dobře. Tady bych si možná mohl najít mapu. Hele, já jdu dovnitř. Ty vole, já jsem v metru. Tak nevím, kam mě to odveze. Pojedeme. Když se to zavře. Už se zavírá. Dobře. Jedem. Co budu koukat. Ten nějaký samo. To, ne, to ani neřídí nějaký. To je automatizovaný. Ty vole, to je zážitek. Já nevím, jak se dostat na tu mapu. To pak zjistíme. A ono to má ale nějaký kouzlo do sebe. To jsem se pěkně vzdálil. Tam mi to ukazuje, kam mám jít. A už jsem 8 kilometrů od toho. A jdeme úplně do prčic. Tak budeme vystupovat. Třeba až si zobrazím mapu, tak mi to napíše, že mám cestovat sem, což už jsem udělal. Já si myslím, že stejně sem musím pak jet. Tak kde budeme zastavovat? Tady. To jsme daleko, tyhle, to jsme tyhle. Kolik jsme toho ujeli? 10 kilometrů, jsem ani nekoukal. No teď bych se měl kouknout na tu mapu, teda. No. Tak já dám tu mapu. M mapa? Ne. Tak já budu mačkat všechno možný. Tohle skrčení, tak to nechcem. A třeba to najdeme. I tady nějakou takovou. To se bude nějak vybírat tady, v té nabídce. Akce, mobil, že by to bylo v tom mobilu. Hráč, emoce. Ty vole, to jsem dal, aby umřel, ne? No i umřel, co jsem to zmáčkal? On je natažený. Ty vole, já jsem dal spáchat sebevraždu. Já jsem chtěl mapu, ne spáchat sebevraždu. Otevře dveře a odejdě z laboratoře. Tyba, tak to jedu znovu. To už ne, to už nejedu. Lidi, asi konec ukázky. To jsem vás teď hodně napnul, ale. Že jo, to by si žádalo stream. Chce mi klepet celý kempy. Tohle mělo být krátký video, tak 20 minut, nemůžu to přetahovat. Moje pocity, dáme tomu recenzi. Ne, já bych si to... Já to odpojím ten GPV, od CP rozklepal z toho mýho hraní. No, moje pocity jsou hezké. Zde jsem nikam nedošel. Počkej, jak se... Jdeme do menu. Do menu. Já už si musím lehnout, já jsem... Tenhle stream dělám také v noci, že jsem to na poslední chvíli, protože zítra už to nebude platit. Zde 20 minut vám něco ukázal. Něco jsem vám ukázal. A jako zaujalo mě to. Tyba. To neříkám, že ne. Tyba. By mě to lákalo se do toho podívat víc. Naučit se to ovládání. No. Tak. Moje hodnocení po 20 minutách. To. No hele, to ovládání je trošku complication. Aspoň tím, že se snažím to hrát na gamepadu a na klávesnici.
Ale to se asi dá. Ta čeština tam chybí. No, no ale když to je alfa verze, tyhle. Ale to mě z toho tohle, to ono kouzlo. Ale zase ty auta tam moc nejezdily teda. Trošku mrtvý to bylo, ale jinak... Asi dám dvě, ale jsem zaujatý. Jo, jak by to bylo dál. Oni by se ani ty alfa verze hodnotit neměli, ale když ono už to je v té alfě nekonečně a ještě nekonečně dál bude asi. Tak děkuju vám. No. A jestli to někdy budu hrát? No nevím, no. Možný je všechno. Třeba jednou na to vyjde i čeština. Taková ochutnávka to byla. Ale taková opravdu. Velice titěrná. Dejte komentáře, kdo to hraje a tak. Co mám dělat? Zasvědčte mě a možná i posvěťte. A třeba bych se někdy do toho pustil. Až nebudu mít dlouho co dělat. Ani nevím, kolik za to chtějí. No počkáme si, když tak, až to bude zase v akci. A já bych se do toho pustil hned, co akce začne, a ne na její konci. Oni občas to dávají také zadáčo. No. A zítra už to platit nebude. Zítra už to bude za těžké peníze. Tak jo, tak já vám děkuju, snad se vám můj gameplay líbil. No. Tak jo, tak zdař a pás. Zase u nějaký pecky gameplayový. No. Já vám vždycky udělám nějaký průzkum můj. To bude dislike. To nevadí. Mně to nevadí. Já jsem za ně rád. A za komentáře taky. Dejte. Díky, hodný, všichni.